Maruš, to je dobře, že se už nemusíme modlit, aby nám kaplička nespadla na hlavu, když nám ji tak pěkně opravili. To máš pravdu, Hanko. Teď se už budeme modlit jenom za blaho naší obce. U nás v Palkovicích a na Myslíku dbáme o rozvoj kulturních a církevních památek. Například jsme opravili tady tuhle krásnou kapli na Myslíku. Kromě toho podporujeme také kulturní a společenské akce, jako jsou například dožinky, dětské dny na Myslíku či kino v Palkovici. V následujícím volebním období bychom rádi pokračovali v opravách kulturních a církevních památek. Dále bychom chtěli pokračovat v rozvoji společenského a kulturního života v Palkovicích a na Myslíku, aby se nám tady společně všem dobře žilo. Volte číslo 6. Jsme pro Palkovice a Myslík.